nominuje prostor Bielina Mineckého odborného magistra Leopolda Buchera a zobrazuje nám korunovací posledního korunovaného českého krále Leona Vágeho v chrámu svatého Víta v září roku 1836. U nás je obraz takový zajímavý historický dokument, protože existuje obrazová schéma, pomocí kterého je možné určit, kdo je kdo. Prosím, že myslíte nám, co se týče výzdoby tohoto prvního salonu, které tady společně stojíme, takzvaném trůním sále, tak tento sál, jak nás napovídá, byl určen právě takovým těm oficiálním setkáním. Také v současné době zde pan prezident přijímá všechny své oficiální návštěvy. Diplomaté zde předávají pověřovací listiny, jmenují se zde ministři vlády, ústavní soudci a podobně. Odkud tady ten název sál. Co se týče výzdoby sály, tak v podstatě dobu Marie Terezie připomíná podlaha, také je sice už po rekonstrukci, ale jedná se tedy o intarzovanou podlahu kombinací mármorového a javorového dřeva. Podlaha je překrytá několika koberci, ten nejvýznamnější, nejcennější, je ten prostřední, který je z 19. století, ale jedná se o kopii vzácného staroperského, takzvaného ardaberského koberce, utkaného v roce 1580 pro asijský koupu krám Ardabil. Originál je vystaven trvalé v Victoria Albert muzeu. Od tohoto originálu vznikly tři kopie a jedna z nich je na Pražském hradě. Ten první koberec potom je hedvábný koberec. Je zajímavý tím, že je to vlastně dár perského šacha Mohameda Vezi Pahlaví, paní Haně Benešové, manželce našeho druhého pana prezidenta, která jej potom pozůstalosti předala Pražskému hradu. No a co se týče obrazové výzdoby, tak ten velký obraz za mnou je dílem vídeňského dvorního malíře Leopolda Buchera a zobrazuje nám korunovací posledního korunovaného českého krále, Ferdinanda V. v chrámu svatého Víta v září roku 1836. Obraz je pro nás takový zajímavý historický dokument, poněvadž k obrazu existuje schéma, pomocí kterého je možno určit, kdo byl tehdy na korunovaci přítomen. Kamna pro salonu jsou původní tereziánská, keramická, dnes už mají jenom dekorační funkci, protože od roku 1922 mají všechny sály. Jakmile se nám uvolní vepředu, tak je vám prosím.
je jasné, to je pravda něco jiné. Thank you.